Dohrávku druhého kola VSM ligy, poslední zápas před vánoční svátky bude hodnotit David Kajín jako obránce, který se zapsal do statistik i bitkou na ledě Českých Budějovic. Davide, jaký to byl zápas s motorem? No, tak určitě těžký pro nás. Hlavně Míra Svoboda chytal výborně, takže ten nás podržel. Takže jenom škoda, že na konci jsme neudrželi to těsné vedení 2-0 a dostali jsme prakticky minutu a před koncem dva góly. No. To je už takový hokej, že jo? Ale přece jenom Dukla se před vyprodanou Budvar Arenou dostala do vedení zásluhou Patrika Danišovského, který proměnil trestné střílení. Pak v přesilovce motoru 5-3 ujel Tomáš Čachocký. Oba dva góly padly v nestandardních situacích. Pomohlo to týmu? Věřil si daleko víc, že dokáže hrát proti tak silnému soupeři, když se mu provedly takovýhle dvě tak situace? Určitě, tak oni pak byli nervózní, protože tam Čagy výborně vypíchl ten puk při jejich přesilovce 5-3 a oni pak začali štěkat a byli nervózní, podráždění a nás to nakoplo, že jsme prostě byli schopní s nima hrát hokej a jen škoda toho závěru. No. A právě k závěru se dostaneme, protože ve třetí třetině, když budu citovat slova onlinisty, tak konečně pořádná bitka. Tam byly dvě dvojičky, tuším, že to byl ty s Martinem Mazancem a vlastně byl Čík s Kuchejdou, takže jak to vzniklo? No, tak tam byla nějaká strkanice před bránou, tak tam se to nějak rozpárovalo a s tím Mazancem jsme se tam jenom drželi a jsme se nějak domlouvali, že se ani prát nebudem a on pak dostal pokyn ze stříhačky a schodil to a už to jelo, no. Ale, takže pro mě jakoby jsem to nečekal tolik, ale tak nakonec to dopadlo tak, že vyhrál, ale tak my máme dva body, oni mají jeden, no, takže. Tak to je hodnocení, co se týče bodů, ale ta bitka, jak bylo řečeno, Martin Mazanec, který je teda o pár centiáků lepší. Jako trochu mě tam zmuchlal, no, takže, ale Spartaně musím uznat, jako, že byl lepší, no, v té bitce. No. Ty ale nejsi typický bitkař, který by se rád byl, jako třeba tvůj kolega Vlasta Bilčík, který se nebojí zhodit za rukavice. Vlasta to je bět, že jo, ale tak já se moc neperu, jako, snažím se spíš hrát hokej, ale jako říkám, no, když to přišlo, tak byl lepší v té bitce, no. Teď, když porovnáme zápas v sobotu v Mostě před 150 diváky a zápas v Českých Budějovicích 6,5 tisíce takřka a úplně plná arena. Je to diametrální rozdíl určitě. No tak jako jasně, že jo, tak ty lidi úplně super jako fandili. Tam už jak jsme byli 14 dnů zpátky na kole, tak tam taky byl plný barák, takže tam ta atmosféra je výborná úplně, no, takže tam se hraje dobře. V Mostě je tam taková komorní atmosféra, no, proti Budějovicím. Blíží se nám vánoční svátky, takže co si přeje David Kajínek pod stromeček a do nového roku? Tak určitě hlavně zdraví, že jo, mě, rodině a spoluhráčům, aby jsme byli všichni zdraví a aby nám to šlapalo i v novém roce takhle dál.